Otočím se, jasně. Ne, počkej, tady no-comply, ale kámo, no-comply tam udělám. Uděláš to, jo. Jo, no-comply. Jsi ještě jednou točíš? No, jasný. A jak, kámo? Půjdeš tudy? Jo. Takhle. Půjdeš tady tudy. Jo. Tady skoro už jsi finish. No, jasný, no, musím se vrátit, jo, protože tam takhle, jsem se poměl no-comply. Takhle, čum. Takhle, kámo, jo, no-comply. Tady další no-comply. Jo, ještě jedno. Tady boneless, kámo, no-comply 382. Takhle, jo, takhle půjdeš. Jo. A pak do finish ještě zahneš, jo, trošku, a pak si jo, jasný, kámo. To dám kámo. Tak, pojď. Vodka. Sorry.